Прасіты. Zahrají si teď na Ojdypa v záhadě Retlborouské. Prozradím vám, jen já tak totiž mohu učinit, tajemství úskoku, který přivodil Retlborouský zázrak. Ten jedinečný, zaručený, všemi uznávaný, nikým nepopřený a také nepopiratelný zázrak, jenž jednou provždy skoncoval u Retlborouských s nevírou a všechny nízké duše, troufající si do posud pochybovat, obrátil na skálu pevnou víru našich pramátí. Tato událost, kterou bych velmi narad líčil nějakým nevhodným zlehčujícím tónem, se zběhla v létě roku 1800 a něco. Pan Barnabáš Shuttleworthy, jeden z nejzámožnějších a nejváženějších občanů města, byl několik dnů pohřešován za okolností, které dávali tušit něco nekalého. Jednoho časného sobotního jitra vyrazil pan Shuttleworthy z Rettleborou na koni se zjevným úmyslem zajet si do většího města vzdáleného asi 15 mil a vrátit se ještě týžden na noc domů. Avšak dvě hodiny po jeho odjezdu se kůň vrátil bez pána i bez tlumoků, kterému pan Shuttleworth si připoutal z rána ke hřbetu usedla. Kromě toho bylo zvíře zraněno a celé odbláta. Přátelé pohřešovaného muže tyto okolnosti pochopitelně notně poplašili, a když se v neděli ráno ukázalo, že se dosud neobjevil, celé městečko se jako jeden muž zvedlo a vydalo se hledat jeho tělo. Hlavním a také nejhorlivějším iniciátorem tohoto pátrání byl důvěrný přítel pana Shuttleworthyho, jistý pan Charles Goodfellow, nebo, jak se mu vše obecně přezdíval, Karlík Goodfellow, anebo žertovněji Karlíček Dobráček. Nože, doposud se mi nepodařilo zjistit, zda je v tom jen úžasná náhoda, anebo zda samo jméno má nějaký nepostřehnutelný vliv na povahu, ale je nesporným faktem, že se ještě nikdy nikdo nejmenoval Karel, aby to nebyl otevřený, srdnatý, poctivý, dobromyslný a bezelstný chlapík s jasným zvučným hlasem, který je radost poslouchat, s pohledem, který se vám vždycky upírá přímo do očí, jako by říkal, já mám prosím čisté svědomí, nikoho se nebojím, jsem nahony vzdálen jakékoliv špatnosti. A proto se také skoro všichni bodří, žoviální, bezvadně vystupující pánové na divadle jmenují Karel. Tak tedy starý Karlík Dobráček, třeba že v Retlboru nebyl déle než nějakých šest měsíců a třeba že o něm dříve, než se v této končině usadil, nikdo nic nevěděl, dokázal se bez nesnází seznámit se všemi lidmi, kteří ve městě něco znamenali. Každý byl záhy ochoten na jeho slova přísahat a pokud jde o ženy, ty se přímo předháněli, aby se mu zavděčili. A to všechno jen proto, že ho rodiče pokřtili Karel a v důsledku toho vlastnil onu nevinnou tvář, která, jak praví rčení, je tím nejlepším doporučením. Již jsem uvedl, že pan Shuttleworthy patřil k nejváženějším občanům a byl nepochybně nejzámožnějším občanem města Rattleboro a že se s ním Karlík Dobráček přátelil tak důvěrně, jako by to byl jeho vlastní bratr. Staří pánové bydleli hned vedle sebe a třeba, že pan Šatlovel si, pokud tak vůbec učinil, zašel jen velmi zřídka k panu Goodfellowovi a není známo, že by u něho někdy něco pojet, nebylo to na překážku, jak jsem právě poznamenal, jejich důvěrně přátelským vztahům, Neboť neminul den, aby Karlík aspoň třikrát, čtyřikrát nezaskočil po zeptaci, jak se vede sousedovi. A velmi často se zdržel na snídani nebo na svačinu a téměř pokaždé na oběd. A kolik potom při takovém posezení ti dva kmotři spořádali vína, to se dá věru těžko odhadnout. Karlíkovým oblíbeným nápojem byl Chateau Margot, a pana Shuttleworthyho zřejmě blažil pohled na toho starého bracha, jak do sebe obrací jednu čtvrtku za druhou. A tak jednoho dne, když s vínem, jak už to bývá, ubilo i trochu soudnosti, poplácal svého společníka po zádech a řekl mu něco ti povím, Karlíku. Co jsem živ, ještě nikdy jsem nekápl na tak příjemného mládence jako si ty. A protože se umíš tak nádherně nalejvat vínem, ať se na místě propadnu, jestli tě neobdaruju ohromnou bednou, šatomargo, ať mě hrombací. Pan šatovář si měl neblahý zvyk klít. Třeba, že se zřítka, kdy pustil dál než k nějakému tomu. Ať mě hrombací, usta rohatých, či sprál to kat. Ať mě hrombací pravil, jestli ještě dnes odpoledne neobjednám ve městě dvojitou bednu nejkvalitnějšího ročníku a nepošlu ti prezentem. To udělám. Nic mi tu nenamítej, už jsem řekl, udělám to a basta. Tak pěkně čekej. Některý z příštích dnů jí máš v domě. Zrovna, když se toho nejmí naděješ. Zmiňuji se o tomto drobném projevu páně Shuttleversyho štědrosti jen proto, abych ukázal, jaké v skutku důvěrné porozumění mezi oběma přáteli panovalo. Nože, sotva, když jsem poznal člověka tak hluboce otřeseného, jako byl Karlík Dobráček onoho nedělního jitra, když začínalo být nabílední, že se pán Shuttleversy stal oběti nějaké ničemnosti. Jakmile uslyšel, že se kůň vrátil domů bez pána i bez pánových tlumoků, s brocem krví od rány z pistole, jejíž střela prolétla hrudí zvířete, aniž je na dobro usmrtila, jakmile tohle všechno uslyšel, zesinal, jako by pohřešovaný byl jeho rodný milovaný bratr či otec a jako v záchvatu zimnice se odpaty k hlavě rozklepal. Zprvu ho příliš zmáhal žal, aby byl schopen cokoliv podniknout, schopit se k nějaké záchranné akci. A tak jen dlouze přemlouval ostatní přátelé pana ho, aby záležitost zatím nějak nerozviřovali, že prý bude nejlépe nějaký čas vyčkat, řekněme týden nebo dva, možná i jeden až dva měsíce. A přesvědčit se, zase ještě něco dalšího neobjeví, či zda se pan Shuttleworthy docela normálně nevrátí a nevysvětlí, proč poslal koně napřed. Této náchylnosti otálet a váhat jste si bez pochyby už nejednou povšimli u lidí, kteří zápasí s nějakou trýznivou bolestí. Jejich rozumové schopnosti jakoby co si utlumilo, takže se těsí jakékoliv představy činnosti a nejraději by potichu zalezli do postele a tam si, jak říkají staré dámy, hýčkali svůj žal. Zkrátka... Dumali o svých strastech. Retlborovští občané měli na mou věru v takové úctě Karlíkovu moudrou rozvahu, že se jich převážná většina přikláněla k jeho názoru zatím věc nerozviřovat, dokud se něco dalšího neobjeví, jak se ten starý poctivec vyjádřil. Ostatně věřím, že by při tomto rozhodnutí bylo zůstalo nebýt krajně podezřelého zásahu ze strany synovce pana Šatlversiho, mladíka značně uvolněných mravů a i jinak dosti nevalného charakteru. Tento synovec jménem Penifita nechtěl za boha slyšet o nějakém klidném vyčkávání a trval na tom, aby se okamžitě zahájil pátrání pomrtvole zavražděného. Užil tohoto obratu, a pan Goodfellow tehdy pohotově upozornil, že je to při nejmenším prapodivný výraz. Tato Karlíkova poznámka silně na přítomné zapůsobila a jeden muž z hloučku se velmi důtklivě tázal, jak to přijde, že mladý pan Pennyfeater je tak zevrubně obeznámen se vším, co souvisí se zmizením jeho bohatého strýce a dokonce se sítí oprávněn mluvit o strýci jasně a jednoznačně jako o člověku zavražděném. Na to mezi jednotlivci v zástupu padlo několik hašteřivých, uštěpačných narážek. Zejména pak mezi panem Goodfellowem a panem Pennyfeetrem, ačkoliv slovní půdka mezi těmito dvěma nebyla nic neobvyklého. V posledních třech, čtyřech měsících nevládla totiž mezi nimi právě ta nejlepší schoda, Dospělo to dokonce tak daleko, že pan Pennyfeater, který u strýce bydlel, jednou strýcova přítele doslova srazil k zemi pro jakousi údajnou nepřístojnost, které prý se Karlík v jejich domě dopustil. Říká se, že Karlík tehdy projevil příkladnou zdrženlivost a křesťanskou lásku. Po úderu se zvedl, urovnal si šaty a ani se nepokusil o odvetu jen co si zamručel v tom smyslu, že se při první vhodné příležitosti jak náleží pomstí. Což ovšem bylo jen přirozené a zcela oprávněné vskypění hněvu, které nic neznamenalo a bez pochyby pominulo, jakmile mu napadený dal průchod. Ať už předcházelo cokoliv, s naším případem to nijak nesouvisí, jisté je, že se retlboruští občané přemluvení zejména panem Penifítrem Posléze rozhodli vyrazit ve skupinách do blízkého okolí a slídit po zmizelém panu Shuttleworthym. Podotýkám, že toto bylo první řešení, k němuž došli. Jakmile se definitivně usnesli, že pátrání podniknou, pokládalo se téměř za samozřejmé, že se pátrající rozptýlí, totiž rozdělí do hloučků, tak, aby vůkolní kraj byl v skutku zevrubně prohledán. Opomněl jsem však říci, že Karlíček Dobráček řadou důmyslných argumentů shromážděné přesvědčil, že takové počínání by bylo velmi nerozvážné. Inu, přesvědčil je všechny až na pana Penifítra. A tak bylo na závěr dojednáno, že občané uspořádají pečlivý a velmi důkladný průzkum okolí hromadně a že je povede sám Karlík. A pro tuto roli se popravdě řečeno hodil sotva do lépe než právě Karlík, o kterém bylo známo, že má zrak jako rys. Nicméně, a tě vodil do těch nejzapadlejších děr a koutů, po cestách o jejich existenci v okolí neměl nikdo ani tušení, a třeba že se v pátrání pokračovalo dnem i nocí bez mála týden, nenašla se po panu Shuttleversim jediná stopa. Říkám-li jediná stopa. Nemíním to ovšem tak doslovně, neboť určitá stopa tu přece jen byla. Ubohý muž byl vysledován podle podkov svého koně, měli příznačný tvar, až k místu ležícímu asi tři míle na východ od Rettleborough, na hlavní silnici k většímu městu. Tam stopa odbočovala na postranní stezku, jež se vinula partií lesa a pak znovu zahýbala na silnici, vytvářejíc tak asi půl mílovou zkratku. Skupina se pustila po stopách kopit a posléze vpravo od pěšiny objevila rybníček, takřka obrostlý trnitým houštím. Za touto louží stojaté vody už po dalších stopách nebylo potuchy. Bylo však zcela očividné, že se tu odehrál jakýsi zápas. Vypadalo to, jako by od stezky k rybníčku bylo vláčeno nějaké mohutné a těžké tělo, mnohem větší a těžší, než může mít člověk. Dno rybníčku bylo dvakrát křížem krážem prohledáno, avšak marně. A když už se hledající vzdali naděje, že něco odhalí a chystali se odejít, vnukla prozřetelnost panu Gutfelovovi šťastný nápad celou kaluž odvodnit. Tento návrh všichni s nadšením přijali a vychvalovali do nebe Karlíku v důvtip a rozvážnost. Protože sebou mnozí občané měli lopaty, pro případ, že by bylo třeba exhumovat mrtvolu, byl trativot rychle a bez námahy vyhlouben. A sotva bylo vidět dno, objevila se v bahně, které tam zůstalo, černá vesta ze sametu a hedvábí, vesta v níž takřka všichni poznali majetek pana Penifítra. Vesta byla značně potrhaná a potřísněná krví, a v zástupu bylo několik lidí, kteří se s určitostí rozpomněli, že jí měl její majitel na sobě právě toho rána, kdy pan Shuttleversy odjel do města. Jiní zas byli hotovi dokonce odpřísáhnout, že zmíněný kus oděvu neměl pan P. na sobě po celý zbytek onoho pamětihodného dne. A mezi přítomnými se nenašel nikdo, kdo by tvrdil, že Vestu spatřil na panu P. vůbec někdy od chvíle, kdy pan Shuttleversy zmizel celá věc se teď velmi vážně vyhrotila proti panu Penifítrovi. A nepochybný důkaz podezření, které u všech vzbudil, byl spatřován i v tom, jak vůči hledně zesinal. Když ho pak vyzvali, aby se ospravedlnil, nedokázal ze sebe vypravit jediné slůvko. Poté se od něho odvrátilo i těch několik posledních přátel, kteří mu při jeho rozmařilém způsobu života zůstali věrni a halasněji než jeho staří zavilí nepřátelé, se domáhali, aby byl i hned zatčen. Tím zářněji v přímém kontrastu s jejich počínáním se ovšem zaskvěla velkodušnost pana Goodfellowa. Pronesl vřelou a neobyčejně výmluvnou obhajobu pana Penifítra, v nejednou připomněl, že tomuto prudkému mladému gentlemanovi Dědici majetku pováženém panu Shuttlewersimu upřímně odpouští urážku, které se tento mladý gentleman nepochybně ve výbuchu vášně vůči němu, panu Goodfellowovi, dopustil. Odpouští mu to, jak pravil, z hloubi duše. A co se jeho? pana Gutfellova týká, nemíní podezření, jež tu proti panu Penifítrovi žalbohu opravdu vyvstal, rozvádět do krajnosti, naopak učiní vše, co je v jeho moci, použije milé rád veškeré své chatrné výmluvnosti již vládne, aby, aby, zmírnil, pokud mu dovolí svědomí, neblahý dojem této skutku neobyčejně trapné epizody. Pan Goodfellow mluvil v tomto duchu ještě dobrou půl hodinu a jeho řeč svědčila o skvělých vlastnostech jeho mozku i srdce, ale znáte to. Tihle přecitlivělí lidé zřídka kdy vyhmátnou zrovna ten nejvhodnější obrat, a v překotné snaze posloužit příteli plesknou často nějakou nehoráznost či protimluv a zabřednou do takových přehmatů, že přes nejlepší úmysl jeho věci nepoměrně více uškodí, než prospějí. A tak to také při vší Karlíkově výmluvnosti dopadlo v našem případě. Třeba, že se mluvčí velmi zaníceně podezřelého zastával, tak nějak podivně se to zvrtlo, že i každé slůvko, jež pronesl s bezděčnou, ale neskrývanou tendencí nevinášet se v očích svých posluchačů, ještě prohloubilo podezření vůči muži, kterého hájil a poštvalo proti němu hněv zástupu. Jedním z nejnepochopitelnějších omylů, již se řečník dopustil, byla zmínka o tom, že podezřívaný je dědicem váženého pana Šatlvásio. Na to lidé až dosud vůbec nepřipadli. Utkvěla jim v paměti jen jakási stricová pohrůžka, že synovce vydědí, kterou vyřkl před jedním nebo dvěma roky, pan šatlovář si neměl už jiného žijícího příbuzného, a toto vydědění pokládali od té chvíle za hotovou věc. Tak prostomyslní byli zdejší občánkové. Avšak po karlíkově narážce se nad tou věcí znovu zamyslili. A najednou je napadlo, že nezůstalo třeba jen při pohrušce. A v zápěti naprosto logicky vyvstala otázka kují bono. Otázka, která ještě hmatatelněji než nález vesty, uvalovala podezření ze strašného zločinu na mladého muže. A teď, abychom si správně rozuměli, mi dovolte maličko odbočit. Chtěl bych jen upozornit, že tato prostá latinská frázička se stále chybně překládá a vykládá. Cui bono. Ve všech znamenitých románech a povídkách, například v díle paní Gorové, autorky Sesila, dámy, která cituje ze všech jazyků od chaldejštiny až po čikasolské nářečí a které podle potřeby tu a tam vypomůže svými obsáhlými znalostmi pan Beckford, tedy jak pravím, ve všech znamenitých románech od Bulvera a Dickense až po Ternapeného a Endworse, se tato dvě latinská slůvka tlumočí k jakému účelu. Nebo jako kvobono, k jakému užitku. Jejich správný význam je nicméně včí prospěch. Kují, komu, bono, dobru. Je to výslovně právnický obrat a hodí se přesně pro takový případ, jaký právě rozebíráme. Kdy pravděpodobnost, že někdo spáchal nějaký čin, úzce souvisí s pravděpodobností prospěchu, který pachateli z vykonaného činu plyne. No a nyní se tato otázka velmi ostře vyhrocovala proti panu Penifítrovi. Jeho strýc mu zprvu odkázal majetek, pak mu pohrozil, že ho vydědí. Hrozbu však ve skutečnosti nesplnil. Na původní závěti se zřejmě nic nezměnilo. Kdyby se bylo změnilo, měl by podezřívaný jen jedinou myslitelnou pohnutku k vraždě, a to prach obyčejnou pomstu. Avšak i tento motiv by byl vyvážen nadějí, že přece jen ještě získá strýcovu ztracenou přízeň. Protože však závěť zůstala nezměněna, a pohruška, že změněna bude, vysí synovci neustále nad hlavou, neodbitný podnět k ukrutnému skutku je tu náhle na snadě. Tak rozšafně aspoň usoudili ctihodní občané Rettleboroušti. Pan Penifíter byl v důsledku toho na místě zatčen a zástup se pokračím průzkumu okolí vydal se střeženým mužem domů. Cestou však došlo ještě k další příhodě, která přítomné v jejich podezření ještě utvrdila. Pan Gucelou, který se při své snaživosti držel stále o kousek před ostatními, náhle několik kroků poodběhl, bylo vidět, jak se zhýbá, a posléze docela očividně zdvíhá z trávy jakýsi malý předmět. Blesku rychle si jej prohlédl a lidé si všimli, jak se trochu rozpačitě snaží ukrýt jej v kapse kabátu. Tento záměr však někteří, jak říkám, spozorovali a také i hned překazili. Ukázalo se, že předmět, který pan Goodfellow zdvihl, je španělský nůž, v němž aspoň tucet lidí okamžitě rozpoznalo majetek pana Penifítra. Na střence byly ostatně věryty jeho iniciály. Čepelno, že byla otevřená a od krve. Teď už o vině synovcově Nikdo nepochyboval a jakmile dorazili do Rettleborou, i hned ho zavedli na komisařství k výslechu. Tamto se zatčeným dopadalo právě tak neblaze. Když se ho zeptali, kde pobýval onoho rána, kdy pan Shuttleworth si zmizel, nerozpakoval se docela bez obalu doznat, že právě toho jitra číhal s puškou na vysokou v bezprostřední blízkosti rybníčka, kde se díky prozíravosti pana Goodfellowa našla zakrvácená vesta. Tu předstoupil pan Goodfellow a se slzami v očích požádal, aby ho podrobili výslechu. Neúprosná povinnost, kterou dluží nejen svým blížním, ale přímo stvořiteli, mu prý nedovoluje smlčovat nadále to, co musí říci. Vřelá náklonost k tomuto mladému muži, přestože se k němu panu Goodfellowovi nezachoval nejlépe, Ho dosud vedla k tomu, aby se uchyloval k těm nejbůjnějším dohadům, jichž je fantazie mocna, dohadům, které by mu nějak vysvětlili všechny ty podezřelé okolnosti, jež tak vážně svědčili proti panu Penifítrovi, avšak tyto okolnosti jsou teď až příliš neklamné, příliš usvědčující. A pan Goodfellow prý již nemůže váhat, řekne vše, co ví, i kdyby mu měl tento trudný úděl srdce utrhnout. Poté uvedl, že onoho posledního odpůl dne před páně Shuttleworthyho odjezdem se tento vážený starý pán zmínil svému synovci, pan Goodfellow to na vlastní uši slyšel, že na zítří hodlá ve městě uložit v rolnicko-živnostenské záložně mimořádně velký obnos a při této příležitosti dal řečený pan Shuttleversi řečenému synovci nepokrytě najevo své neoblomné rozhodnutí zrušit svou původní závěť a neodkázat mu prakticky ani šilink. Pan Goodfellow jako svědek teď obžalovaného slavnostně vyzývá, aby prohlásil, zda to, co teď pan Goodfellow jako svědek uvedl, je nebo není do posledního puntíku pravda. Pan Penifíter k nemalému údivu všech přítomných otevřeně doznal, že to pravda je vyšetřujícímu komisaři, nezbývalo, než poslat dva strážníky, aby prohledali pokoj obžalovaného v domě jeho strýce. Ti se z prohlídky téměř obratem vrátili a přinesli dobře známou kovanou peněženku z rudohnědé kůže, kterou starý pán poléta nosíval. Byla však prázdná a komisař se marně namáhal ze zatčeného vytáhnout, co s jejím ceným obsahem provedl, kam jej ukryl. Pan Penifíter dokonce tvrdošíně popíral, že o tom vůbec něco ví. Kromě tašky objevili strážníci mezi pelesti a matraci nešťastníková lože, košili a šátek na krk, obojí s monogramem zatčeného, obojí ohavně potřísněné krví jeho oběti. Do této situace přišla zpráva, že kůň zavražděného právě podlehl následkům zranění, která utrpěl, a pan Goodfellow navrhl, aby se úřední pitvou okamžitě zjistilo, nenašláli by se v těle mrtvého zvířete náhodou kulka. Návrh byl přijat a panu Goodfellowovi se po důkladném pátrání v hrudní dutině podařilo nahmatat a jako nezvratný důkaz viny obžalovaného vytáhnout od tu kulku nezvykle velkého kalibru, která, jak bylo na místě ověřeno, odpovídala přesně ráži pušky pana Penifítra a vůbec se nehodila do pušky kohokoliv v městě či jeho okolí. K úplnému dovršení jistoty se pak ukázalo, že drobný kas na povrchu náboje má na vlast tvar rýhy v jedné z matric, která podle vlastního penfítrova doznání patřila obviněnému. Jakmile se ten náboj našel, vyšetřující komisař odvolal další svědecké výpovědi a okamžitě na zatčeného uvalil soudní vazbu. Rezolutně odmítl propustit ho na jakoukoliv záruku, třeba že pan Goodfellow proti tomuto přísnému postupu vášnivě protestoval a sám se nabídl, že složí kauci v potřebné výši. Tato šlechetnost byla v dokonalém souladu s karvíkovým účinlivým a rytířským chováním, jež projevoval po celou dobu svého pobytu v Rettlborou. V tomto okamžiku se ten vzácný člověk dal do té míry strhnout vroucím soucitem, že zřejmě dočista zapomněl, že na úhradu záruky, kterou mladému příteli nabídl, nemá na celém širém světě nic, co by stálo za dolar. Výsledek soudního řízení si snadno domyslíte. Když se při nejbližším zasedání kriminálního soudu pan Penifíter za neskrývaného zatracování celé obce za svůj čin odpovídal, byl řetěz nepřímých důkazů tak jednolitý a nezvratný, pan Goodfellow jej podepřel ještě několika dalšími usvědčujícími fakty, které pod tlakem svého citlivého svědomí nemohl zamlčet, že porota ani neopustila soudní síň a okamžitě oznámila svůj výrok. Vinen vraždou z pohnutek nízkých a nečastných. Krátce potom byl nešťastník odsouzen k trestu smrti a poslán do okresní věznice, aby tu očekával neúprosnou odplatu zákona. A zatím si Karlík Dobráček svým ušlechtilým vystupováním ještě víc naklonil počestné občany města. Proti dřívěšku se jeho obliba snad z desateronásobila a pohostinost, s kterou ho všude častovali, vedla nakonec docela přirozeně k tomu, že se, byť s jistým sebezapřením, zřekl svého přehnaně skromného způsobu života, který si na něm doposud vynusovala chudoba. Pořádal teď ve svém domě dosti často večírky, které sršely vtipem a veselím, tu a tam ovšem skaleným vzpomínkou na neblahý truchlivý úděl, který co nevidět dolehne na synovce hostitolova blízkého, nedávno oplakaného přítele. Jednoho krásného dne byl tento velkodušný starý pán příjemně překvapen tímto dopisem. Vážený pan Charles Goodfellow Rattleborough, odesílatelé B, C, M a spol. Šatmár A, kvalita jedna. Šest tuctů láhví, v závorce půl veletuctu. Vážený pane, na základě objednávky, kterou naše firma obdržela asi před dvěma měsíci od našeho ctěného zákazníka, pana Barnabáše Shuttleworthyho, dovolujeme si dnes zaslatí na vaši adresu dvojitou bednu Chateau druh Antilopa s fialovou pečetí. Bedna nese čísla a označení uvedené na okraji listu. K dalším službám vždy ochotně poroučíme se s veškerou úctou Brock, Cvok, Mlok a spol PS. Bedna vám bude doručena nákladním vozem den po obdržení tohoto dopisu. Poručením panu Shuttleversimu. BCM a spol. Jisté je, že od smrti pana Shuttleversio se pan Goodfellow vzdal veškeré naděje, že slíbené Chateau Margot ještě někdy dojde. A proto teď v daru spatřoval jakýsi jedinečný příznivý zásah prozřetelnosti. Měl samozřejmě nesmírnou radost. A v návalu dobré pohody sezval na druhý den spoustu přátel, aby s nimi na malé hostince načal víno od toho starého dobráka Ne, Neže by se v pozvánkách již rozeslal o starém dobrákovi Shuttlewersi, jakkoliv zmínil. Hodně o tom pravda přemýšlel a nakonec se rozhodl. O věci pomlčet. Pokud si vzpomíná, nezmínil se vůbec nikomu, že dostal darem šatomargo. Požádal jen přátele, aby přišli a pomohli mu vypít trochu moku v zácně jemné chuti a lahodné vůně, který si před dvěma měsíci objednal a který má na zítří obdržet. Často mi vrtalo hlavou, proč Karlík dospěl k závěru pomlčet o tom, že víno dostal od svého starého přítele. Nikdy jsem však důvod jeho jednání plně nepochopil, třeba že nějaký znamenitý a šlechetný důvod k tomu nepochybně měl. Konečně nastalo ráno a do domu pana Goodfellowa začala proudit vybraná společnost. Snad se tu sešlo půl města. I já jsem se dostavil. Jen Chateau Margot se k nemalé rozmrzelosti hostitele poněkud opozdilo teprve k večeru, když už hosté spořádali učiněnou horu jídla, jež jim Karlík předkládal, kýžený nápoj dorazil. Byla to bedna přímo obludných rozměrů a protože byli všichni jak náleží rozjařeni, jednomyslně se usnesli, že ji vyzvednou na stůl a bez meškání vykuchají. Jak řekli, tak udělali. I já jsem přiložil ruku k dílu. A tak, než byste pět napočítali, odstla se bedna na stole mezi lahvemi a sklenkami, z nichž mnohá při tom strkání vzala za své. Karlík, který už měl pěknou špičku a ve tváři byl rudý jako rak, usedl se strojenou důstojností do čela tabule a začal zuřivě bušit karafou do desky, vyzývaje společnost, aby při obřadu vykopávání pokladu zachovala klid. Lidé ještě chvilku povíkovali, pak se však přece jen utišili. A jak se velmi často v podobných případech děje, rozhostilo se náhle hluboké, nápadné ticho. Požádali mne, abych vypáčil výko bedny, a já jsem samozřejmě s nesmírným potěšením vyhověl. Zasunul jsem dlátko, lehce do něj několikrát tukl kladívkem a výko odletělo. V témže okamžiku se v bedně tváří v tvář hostiteli, prudce posadila zohavená, skrvavená, takzka rozložená mrtvola zavražděného pana Shuttleworthyho. Strnule truchlivě upírala po několik vteřin své kalné hnilobné oči přímo na pana Goodfellowa a pronesla pomalu, a však jasně a důrazně tato slova. Vrach Sity. Pak, jako by se jí tím nevýslovně ulevilo, přepadla přes okraj truhlice a roztáhla po stole své roztřesené údy. Výjev, který následoval, se nedá vylíčit. Úprk ke dveřím a oknům byl strašlivý. I docela statní mužové omdlévali na místě hrůzou. Avšak po prvním zběsilém vřeštivém záchvatu děsu se všechny oči obrátili na pana Goodfellowa kdybych žil tisíc let, nikdy nezapomenu na ten žalostný výraz, který jako smrtelná muka skřivil jeho synalou tvář, ještě před chvílí tak brunátnou z úspěchu a vína. Dlouho seděl nehybně jako mramorová socha a vyhaslý pohled jeho očí naznačoval, že je zcela pohroužen do sebe, že úporně spituje své zvrhlé vraženické svědomí. Kurtu mu šlehlo v očích a jako by se opět vrátil do vezdejšího světa, s prudkým trhnutím vyskočil z křesla, pak hlavou a rameny těžce dopadl na stůl a dotýkaje se mrtvoli začal ze sebe chvatně a vášnivě chrlit přiznání. Do nejmenších podrobností se přiznal k hnusnému zločinu, za který byl pan Penifíter uvězněn a čekal v žaláři na smrt. Vypověděl zhruba toto sledoval svou oběť až k rybníčku, tam střelil z pistole po koni, pažbou své zbraně jestce udolal, zmocnil se jeho náprsní tašky a koně, kterého pokládal za mrtvého, s námahou odvlekl k houštině u vody. Potom na svého koně naložil tělo pana Shuttleworthyho a dopravil je přes les do vzdálené a bezpečné skrýše. Vestu, nůž, prázdnou peněženku a náboj podstrčil vlastnoručně na místa, kde tyto věci byly později nalezeny, aby se pomstil pan Penifítrovi. Také zakrvácený šátek a košily nastražil on. V závěru svého líčení, při němž nám stydla krev v žilách, se podlý zločinec zajíkal, slova mu vázla, zněla dutě když konečně zpověď doříkal, vstal, odpotácel se od stolu a padl mrtev k zemi. Prostředky, jimiž jsem toto doznání z pana Gutfelu a naštěstí ještě včas vynutil, byly přes svou účinnost v pravdě jednoduché. Jeho přehnaná upřímnost neodpuzovala a od samého začátku ve mně vzbouzela podezření. Byl jsem u toho, když ho pan Penifiter udeřil a posupný výraz, který se mu tehdy třeba jen letmo myhl v obličeji, mne přesvědčil, že svůj slib pomsty, jak to jen půjde, nemilosrdně splní. Byl jsem proto ve střehu a viděl jsem Karlíkovo pletichářské počínání v docela jiném světle než dobří občánkové z Rattleborou. Záhy jsem poznal, že všechna inkriminující odhalení pocházejí ať přímo nebo nepřímo, od pana Goodfellowa. Co mi však úplně otevřelo oči, byla příhoda s kulkou, kterou vlastnoručně vytáhl z útrop pošlého koně. Já jsem na rozdíl od Rettleborovských nezapomněl, že jednou dírou kulka do hrudi vnikla a druhou z ní vyšla. Jestliže byla nalezena ve zvířeti, z kterého už jednou vylétla, je na snadě, že ji tam nezbytně vložil ten, kdo ji nalezl. Zakrvácená košele a šátek mi potvrdili myšlenku, kterou mi vnukl náboj. Zkouškou jsem si ověřil, že krev je jen znamenitý klaret, nic víc. Když jsem se pak zamyslel i nad tím, jak pan Goodfellow poslední dobou stupňuje svou štědrost a výdaje, pojal jsem podezření, které nebylo o nic mírnější, protože jsem si je nechával pro sebe. Mezitím jsem začal na vlastní pěst soustavně pátrat pomrtvole pana Shuttleversio. Z pochopitelných důvodů jsem se nahony vyhýbal končinám, kudy pan Goodfellow vodil svůj houfec pátrajících. Za několik dní se dostavil výsledek. Narazil jsem na starou vyschlou studnu, téměř úplně zarostlou houštím, a na jejím dně jsem objevil to, co jsem hledal. Čerou náhodou jsem před časem vyslechl onen sousedský rozhovor, kdy se pan Shuttleversy dal obloudit lichotivými řečmi svého stálého hosta a slíbil mu bednu Chateau Margot. Na základě toho jsem pak jednal dál. Opatřil jsem si pevnou kostici, vsunul ji mrtvému do hrdla a tělo jsem pak složil do staré bedny od vína, dávají si záležet, abych je ohnul zároveň s kosticí. Když jsem přitloukal víko, Musel jsem je násilím přidržovat. Samozřejmě jsem předpokládal, že v okamžiku, kdy budou uvolněny hřebíky, víko odletí a mrtvola se vymrští. Takto vybavenou bednu jsem ještě očísloval, označkoval a opatřil adresou. Pak jsem jménem obchodníku s vínem, s kterými pan Shuttleworth si obchodoval, napsal dopis, který už znáte a nakonec jsem přikázal sluhovi, aby na moje znamení přivezl bednu nakáře před dům pana Goodfellowa. Pokud jde o slova, která měl mrtvý pronésti, spolehl jsem se plně na své břichomluvecké schopnosti a pokud jde o jejich účinek, byl jsem si jist, že otřesou vrahovým svědomím. Myslím, že už nemám co vysvětlovat. Pan Penifíter byl i hned propuštěn, zdědil postřící mění, ze zkušenosti se jak náleží poučil Obrátil kartu a vedl od té doby nový, spokojený život. panu P. vůbec někdy od chvíle, kdy pan Šatlver si zmizel. Celá věc se teď velmi vážně vyhrotila proti panu Penifítrovi. A nepochybný důkaz podezření, které u všech vzbudil, byl spatřován i v tom, jak vůči hledně zesinal. Když ho pak vyzvali, aby se ospravedlnil, nedokázal ze sebe vypravit jediné slůvko. Poté se od něho odvrátilo i těch několik posledních přátel, kteří mu při jeho rozmařilém způsobu života zůstali věrni a halasněji než jeho staří zavílí nepřátelé, se domáhali, aby byl i hned zatčen. Tím zářněji v přímém kontrastu s jejich počínáním se ovšem zaskvěla velkodušnost pana Goodfellowa. Pronesl vřelou a neobyčejně výmluvnou obhajobu pana Penifítra, v nejednou připomněl, že tomuto prudkému mladému gentlemanovi, dědici majetku pováženém panu Shuttleworthym, upřímně odpouští urážku, které se tento mladý gentleman nepochybně ve výbuchu vášně vůči němu panu Goodfellowovi dopustil. Odpouští mu to, jak pravil, z hlouby duše a co se jeho, pana Gutfellova týká, nemíní podezření, jež tu proti panu Penifítrovi žalbohu opravdu vyvstal, rozvádět do krajnosti, naopak učiní vše, co je v jeho moci, použije milé rád veškeré své chatrné výmluvnosti již vládne, aby, aby zmírnil, pokud mu dovolí svědomí, neblahý dojem této skutku neobyčejně trapné epizody. Pan Goodfellow mluvil v tomto duchu ještě dobrou půl hodinu a jeho řeč svědčila o skvělých vlastnostech jeho mozku i srdce, ale znáte to. Tihle přecitlivělí lidé zřídka, kdy vyhmátnou zrovna ten nejvhodnější obrad, a v překotné snaze posloužit příteli plesknou často nějakou nehoráznost či protimluv a zabřednou do takových přehmatů, že přes nejlepší úmysl jeho věci nepoměrně více uškodí, než prospějí. A tak to také při vší Karlíkově výmluvnosti dopadlo v našem případě. Třeba, že se mluvčí velmi zaníceně podezřelého zastával, tak nějak podivně se to zvrtlo, že i každé slůvko, jež pronesl s bezděčnou, ale neskrývanou tendencí nevinášet se v očích svých posluchačů, ještě prohloubilo podezření vůči muži, kterého hájil a poštvalo proti němu hněv zástupu. Jedním z nejnepochopitelnějších omylů, již se řečník dopustil, byla zmínka o tom, že podezřívaný je dědicem váženého pana Šatlvarsio. Na to lidé až dosud vůbec nepřipadli. Utkvěla jim v paměti jen jakási strycová pohrůžka, že synovce vydědí, kterou vyřkl před jedním nebo dvěma roky, pan šatlovář si neměl už jiného žijícího příbuzného, a toto vydědění pokládali od té chvíle za hotovou věc. Tak prostomyslní byli zdejší občánkové. Avšak po Karlíkově narážce se nad tou věcí znovu zamyslili, a najednou je napadlo, že nezůstalo třeba jen při pohrušce. A v zápěti naprosto logicky vyvstala otázka kují bono. Otázka, která ještě hmatatelněji než mm. Vrach si ty. zahrají si teď na Ojdypa v záhadě Retlborouské. Prozradím vám, jen já tak totiž mohu učinit, tajemství úskoku, který přivodil Retlborouský zázrak. Ten jedinečný, zaručený, všemi uznávaný, nikým nepopřený a také nepopiratelný zázrak, jenž jednou provždy skoncoval u Retlborouských s nevírou a všechny nízké duše, troufající si do posud pochybovat, obrátil na skálu pevnou víru našich pramátí. Tato událost, kterou bych velmi narad líčil nějakým nevhodným zlehčujícím tónem, se zběhla v létě roku 1800 a něco. Pan Barnabáš Shuttleworthy, jeden z nejzámožnějších a nejváženějších občanů města, byl několik dnů pohřešován za okolností, které dávali tušit něco nekalého. Jednoho časného sobotního jitra vyrazil pan Shuttleworthy z Rettleborou na koni se zjevným úmyslem zajet si do většího města vzdáleného asi 15 mil a vrátit se ještě v týžden na noc domů. Avšak dvě hodiny po jeho odjezdu se kůň vrátil bez pána i bez tlumoků, kterému pan Shuttleworth si připoutal z rána keřbetu usedla. Kromě toho bylo zvíře zraněno a celé odbláta. Přátelé pohřešovaného muže tyto okolnosti pochopitelně notně poplašili, a když se v neděli ráno ukázalo, že se dosud neobjevil, celé městečko se jako jeden muž zvedlo a vydalo se hledat jeho tělo. Hlavním a také nejhorlivějším iniciátorem tohoto pátrání byl důvěrný přítel pana Shuttleworthyho, jistý pan Charles Goodfellow, nebo, jak se mu obecně přezdíval, Karlík Goodfellow, anebo žertovněji Karlíček Dobráček. Nuže, doposud se mi nepodařilo zjistit, zda je v tom jen úžasná náhoda, anebo zda samo jméno má nějaký nepostřehnutelný vliv na povahu, ale je nesporným faktem, že se ještě nikdy nikdo nejmenoval Karel, aby to nebyl otevřený, srdnatý, poctivý, dobromyslný a bezelstný chlapík s jasným zvučným hlasem, který je radost poslouchat, s pohledem, který se vám vždycky upírá přímo do očí, jako by říkal, já mám prosím čisté svědomí, nikoho se nebojím, jsem nahony vzdálen jakékoliv špatnosti. A proto se také skoro všichni bodří, žoviální, bezvadně vystupující pánové na divadle, jmenují Karel. Tak tedy starý Karlík Dobráček, třeba že v Rettleboru nebyl délce, se od paty k hlavě rozklepal. Zprvu ho příliš zmáhal žal, aby byl schopen cokoliv podniknout, schopit se k nějaké záchranné akci. A tak jen dlouze přemlouval ostatní přátelé pana Shuttleworthyho, aby záležitost zatím nějak nerozvířovali, že prý bude nejlépe nějaký čas vyčkat, řekněme týden nebo dva, možná i jeden až dva měsíce. A přesvědčit se, zase ještě něco dalšího neobjeví, či zda se pan Shuttleworth si docela normálně nevrátí a nevysvětlí, proč poslal koně napřed. Této náchylnosti otálet a váhat jste si bez pochyby už nejednou povšimli u lidí, kteří zápasí s nějakou trýznivou bolestí jejich rozumové schopnosti, jakoby co si utlumilo, takže se těsí jakékoliv představy činnosti a nejraději by potichu zalezli do postele a tam si, jak říkají staré dámy, hýčkali svůj žal. Zkrátka, dumali o svých strastech. Retlborouští občané měli na mou věru v takové úctě Karlíkovu moudrou rozvahu, že se jich převážná většina přikláněla k jeho názoru zatím věc nerozviřovat, dokud se něco dalšího neobjeví, jak se ten starý poctivec vyjádřil. Ostatně věřím, že by při tomto rozhodnutí bylo zůstalo nebýt krajně podezřelého zásahu ze strany synovce pana Šatlversiho, mladíka značně uvolněných mravů a i jinak dosti nevalného charakteru. Tento synovec jménem Penifíter Nechtěl za boha slyšet o nějakém klidném vyčkávání a trval na tom, aby se okamžitě zahájil pátrání pomrtvole zavražděného. Užil tohoto obratu a pan Goodfellow tehdy pohotově upozornil, že je to při nejmenším prapodivný výraz. Tato Karlíková poznámka silně na přítomné zapůsobila a jeden muž z hloučku se velmi důtklivě tázal, jak to přijde, že mladý pan Penifíter je tak zevrubně obeznámen se vším, co souvisí se zmizením jeho bohatého strýce a dokonce se sítí oprávněn mluvit o strýci jasně a jednoznačně jako o člověku zavražděném. Na to mezi jednotlivci v zástupu padlo několik hašteřivých uštěpačných narážek, Zejména pak mezi panem Goodfellowem a panem Pennyfeetrem, ačkoliv slovní půdka mezi těmito dvěma nebyla nic neobvyklého. V posledních třech, čtyřech měsících nevládla totiž mezi nimi právě ta nejlepší schoda. Dospělo to dokonce tak daleko, že pan Pennyfeeter, který u strice bydlel, jednou stricova přítele doslova srazil k zemi pro jakousi údajnou nepřístojnost, které prý se Karlík v jejich domě dopustil. Říká se, že Karlík tehdy projevil příkladnou zdrženlivost a křesťanskou lásku. Po úderu se zvedl, urovnal si šaty a ani se nepokusil o odvetu. Jen co si zamručel v tom smyslu, že se při první vhodné příležitosti jak náleží pomstí. Což ovšem bylo jen přirozené a zcela oprávněné vskypění hněvu, které nic neznamenalo a bez pochyby pominulo, jakmile mu napadený dal průchod. Ať už předcházelo cokoliv, s naším případem to nijak nesouvisí, jisté je, že se rätlborouští občané, přemluvení zejména panem Penifitrem posléze rozhodli vyrazit ve skupinách do blízkého okolí a slídit po zmizelém panu Shuttleworthem. Podotýkám, že toto bylo první řešení, k němuž došli. Jakmile se definitivně usnesli, že pátrání podniknou... Pokládalo se téměř za samozřejmé, že se pátrající rozptýlí, totiž rozdělí do hloučků, tak, aby vůkolní kraj byl v skutku zevrubně prohledán. Opomněl jsem však říci, že Karlíček Dobráček řadou důmyslných argumentů shromážděné přesvědčil, že takové počínání by bylo velmi nerozvážné. Inu, přesvědčil je všechny až na pana Penifítra. A tak bylo na závěr dojednáno, že občané uspořádají pečlivý a velmi důkladný průzkum okolí hromadně a že je povede sám Karlík. A pro tuto roli se, popravdě řečeno, hodil sotva kdo lépe než právě Karlík, o kterém bylo známo, že má zrak jako rys. Nicméně, a je vodil do těch nejzapadlejších děr a koutů, po cestách o jejich existenci v okolí neměl nikdo ani tušení a třeba, že se v pátrání pokračovalo dnem i nocí bez mála týden, nenašla se po panu Shuttleversim jediná stopa. Říkám-li jediná stopa, nemíním to ovšem tak doslovně, neboť určitá stopa, tu přece jen byla. Ubohý muž byl vysledován podle podkov svého koně, měli příznačný tvar, až k místu ležícímu asi tři míle na východ od Rattleborough na hlavní silnici k většímu městu. Tam stopa odbočovala na postranní stezku, jež se vinula partií lesa a pak znovu zahýbala na silnici, vytvářejíc tak asi půl půlmílovou zkratku. Skupina se pustila po stopách kopit a posléze vpravo od pěšiny objevila rybníček, takřka obrostlý trnitým houštím. Za touto louží stojaté vody už po dalších stopách nebylo potuchy. Bylo však zcela očividné, že se tu odehrál jakýsi zápas. Vypadalo to, jako by od stezky k rybníčku bylo vláčeno nějaké mohutné a těžké tělo, mnohem větší a těžší, než může mít člověk. Dno rybníčku bylo dvakrát křížem krážem prohledáno, a však marně. A když už se hledající vzdali naděje, že něco odhalí a chystali se odejít, vnukla prozřetelnost panu Gutfelovovi šťastný nápad celou kaluž odvodnit. Tento návrh všichni s nadšením přijali a vychvalovali do nebe Karlíku v důvtip a rozvážnost. Protože sebou mnozí občané měli lopaty, pro případ, že by bylo třeba exhumovat mrtvolu, byl trativot rychle a bez námahy vyhlouben a sotva bylo vidět dno, objevila se v bahně, které tam zůstalo, černá vesta ze sametu a hedvábí, vesta v níž takřka všichni poznali majetek pana Penifitra. Vesta byla značně potrhaná a potřísněná krví a v zástupu bylo několik lidí, kteří se s určitostí rozpomněli, že ji měl její majitel na sobě právě toho rána, kdy pan Shuttleworthy odjel do města. Jiní zas byli hotovi dokonce odpřísáhnout, že zmíněný kus oděvu neměl pan P. na sobě po celý zbytek onoho pamětihodného dne. A mezi přítomnými se nenašel nikdo, kdo by tvrdil, že vestu spatřil na než nějakých šest měsíců a třeba, že o něm dříve, než se v této končině usadil, nikdo nic nevěděl, dokázal se bez nesnází seznámit se všemi lidmi, kteří ve městě něco znamenali. Každý byl záhy ochoten na jeho slova přísahat a pokud jde o ženy, ty se přímo předháněli, aby se mu zavděčili. A to všechno jen proto, že ho rodiče pokřtili Karel a v důsledku toho vlastnil onu nevinnou tvář, která, jak praví rčení, je tím nejlepším doporučením. Již jsem uvedl, že pan Shuttleworthy patřil k nejváženějším občanům a byl nepochybně nejzámožnějším občanem města Rattleboro a že se s ním Karlík Dobráček přátelil tak důvěrně, jako by to byl jeho vlastní bratr. Staří pánové bydleli hned vedle sebe a třeba, že pan si, pokud tak vůbec učinil, zašel jen velmi zřídka k panu Goodfellowovi a není známo, že by u něho někdy něco pojet. Nebylo to na překážku, jak jsem právě poznamenal, jejich důvěrně přátelským vztahům, Neboť neminul den, aby Karlík aspoň třikrát, čtyřikrát nezaskočil po zeptaci, jak se vede sousedovi. A velmi často se zdržel na snídaní nebo na svačinu a téměř pokaždé na oběd. A kolik potom při takovém posezení ti dva kmotři spořádali vína, to se dá věru těžko odhadnout. Karlíkovým oblíbeným nápojem byl Chateau Margaux, a pana ho zřejmě blažil pohled na toho starého bracha, jak do sebe obrací jednu čtvrtku za druhou. A tak jednoho dne, když s vínem, jak už to bývá, ubilo i trochu soudnosti, poplácal svého společníka po zádech a řekl mu, něco ti povím, Karlíku. Co jsem živ, ještě nikdy jsem nekápl na tak příjemného mládence jako si ty. A protože se umíš tak nádherně nalejvat vínem, ať se na místě propadnu, jestli tě neobdaruju ohromnou bednou, šatomargo, ať mě hrombací. Pan šatomar si měl neblahý zvyk klít. Třeba, že se zříkka, kdy pustil dál než k nějakému tomu. Ať mě hrombací, u rohatých, či sprál to kat. Ať mě hrombací pravil, jestli ještě dnes odpoledne neobjednám ve městě dvojitou bednu nejkvalitnějšího ročníku a nepošlu ti prezentem. To udělám. Nic mi tu nenamítej, už jsem řekl, udělám to a basta. Taky pěkně čekej. Některý z příštích dnů jí máš v domě, zrovna když se toho nejmí naděješ. Zmiňuji se o tomto drobném projevu páně Shuttleversyho štědrosti jen proto, abych ukázal, jaké v skutku důvěrné porozumění mezi oběma přáteli panovalo. Nože, sotva, když jsem poznal člověka tak hluboce otřeseného, jako byl Karlík Dobráček onoho nedělního jitra, když začínalo být nabílední, že se pán Shuttleversy stal oběti nějaké ničemnosti. Jakmile uslyšel, že se kůň vrátil domů bez pána i bez pánových tlumoků, s brocem krví od rány z pistole, jejíž střela proletla hrudí zvířete, aniž je na dobro usmrtila, jakmile tohle všechno uslyšel, zesínal, jako by pohřešovaný byl jeho rodný, milovaný bratr či otec, a jako v záchvatu zimní,